Dobrý večer, je čtvrtek 9. května a já vás vítám k losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 37. 30. 25. 74. 49. 40. 52. 28. 2. 64. 75. 16. 48. 27. 71. 72. 56. 34. 43. A 51. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslo. Výhercům blahopřeji a přeji vám příjemný zbytek dnešního večera.